Je vyučeným elektromechanik, vystudoval i JAMU v Brně. Spolu s Bolkem Polívkou, zdroj, zakládal divadlo Husa na provázku, kde od roku 1997 stvárňoval roli babičky v inscenaci Babička, fetišistická revue, za kterou téhož roku obdržel speciální cenu Alfréda Radokaza, mužský herecký výkon v ženské roli. Hrál i ve filmech Balada pro banditu, Lotrando a Zubejda a Pupendo.